Čau lidi, já jsem Funman.cz z kanálu Studio Sport a vítám vás u tohoto tutoriálu. Dneska jsem se rozhodl, že natočím tutoriál a tento tutoriál bude, jak si vlastně do Agaria přidat skiny. Ale dám vám dopředu už nějaké upozornění, protože bude to vidět jenom váš kamarád, který má taky to rozšíření. No vlastně potřebujete na to Chrome, jinak vám to nepůjde. Takže potom si stáhněte když tak Chrome. Potom půjdete do internetový obchod, tady je Web Store, tak. Jsem se tady nedíval, se omlouvám. Tak, tady máte internetový obchod, tady napíšete do vyhledávání agar.io skins, dáte enter. A teď tady dole máte takové rozšíření Agaria skins, tak dáte přidat do Chromu. By se vám to mělo přidat. Dáte přidat rozšíření. Kdybyste to měli mít tady nahoře. Jo, to ano. Teďka, když si otevřete Agario. Tak, jo, to se omlouvám, to jsem tady měl už předtím. Tak, tady si tady dáte, tady máte už All Skins, Add Skin a Agario PvP. Vy si dáte Add Skin. A tady se musíte zaregistrovat nebo lognout. Já se teda lognu a vrátím se k vám, takže zatím čau. Tak už jsem teda zpátky. Tady už mám vlastní skin a vy si můžete dát jakýkoliv. Já jsem si tam dal třeba Krakena. Tady dáte edit. Tady dáte full file. A tady si můžete různě nějaký obrázek třeba. Já si tam můžu dát i, nevím, třeba meme obrázek. To trošku zvětším. Tak. No, nechám ho takhle, dáte submit nebo nějak tak, já nevím, jak se to vyslovuje, omlouvám se. A budete mít takovýhle skin teď, když půjdete zpátky do Agaria. Já si dám Funman.cz, tak. Dáte play a máte skin. A můžete hrát se skinem, jenom to uvidíte na těch, kteří mají taky tohle rozšíření, takže to řekněte když tak kamarádovi, ať vidí, jaký máte skin, třeba můžete i vytrolit, že máte Krakena, že máte level 100, to fakt jsem zkoušel. No a pokud vám tento tutoriál nějak pomohl, tak určitě zanechte like, koment či odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau!